A já vás uprostřed hluboké noci vítám u 8. dílu mého fanplaye na hru Minecraft a jdeme spát a necháme si zdat o One Direction. Jak vidíte, postel je docela vlhká a venku je vlhko taky. Ale my nebudeme zahálet a něco si vezmeme a půjdeme ven. To něco je mečík a díky mečíku se ubráníme proti příšerám. A tady něco přenastavíme, trošku se nám to prasečí, ale to nevadí. Jak vidíte, netopíra, to je poprvé, co ho vidím takhle venku. Škoda, že nás nekousl, mohl z nás být Batman a kravička. Už to vypadalo, že je zase ta nesmrtelná kravička, ale nakonec ne. Všechny kravičky nakonec umřou, záleží na tom, jakým způsobem, jestli u nás posteli, anebo mečem. Jak vidíte, prasátka taky nemají strach a to je jenom a jenom dobře, alespoň brzo umřou. Předminule se mě někdo ptal, proč je zabijím, proč si je raději nedám do ohrádky a neroznožuje jako dál a já jsem na to neodpověděl, protože jsem v tom komentáři neznal jedno písmenko a tak jsem to ignoroval, ale teď tomu člověku odpovím. Je to proto, jelikož kdybych je pořád viděl z toho svého domečku, z toho proskleného okýnka, tak by se mi pořád o nich zdálo, já měl pořád mokrou postel a dělal si na ně zálusk. Takhle jim vlastně udělám dobrou službu, že je zabiju, pak je aspoň nebudu muset trápit u sebe mém obětí. Ale dost už těchto řečí a pojďme k velkému prozkoumávání. Tady to ale ještě nezačne, protože ta dírka byla na mě moc malá a určitě bych tam nic nenašel. Nacházíme se v takové malé štěrbince, která se nachází uprostřed lesů a paloučku. Pardon, mám nějaký záškrt nebo co. Jak vidíte, kopeme tady uhlí a padají nám z něho bobečky, ale to není vůbec zvláštní. Zvláštní je tady ta černá oblast nalevo a napravo, jako by jsme se už dostávali k tomu chánovu blíže a blíže. Možná, že kousek už tady odsaď jsou sklepy a potkáme tam někde třeba Deža nebo Laca, jak tlačí kárku s železem, samozřejmě s naším železem. Vezmeme si tady toto železo, kdyby jsme se s nimi náhodou setkali a oni nám vyhrožovali smrtí, ať je můžeme uplatit alespoň železem, když nic jiného cenného pro ně při sobě nemáme. Jak vidíte, uhlí je tady dostatek skoro na každém kroku, takže se nemusíme bát, že bychom třeba neměli pochodně, anebo třeba ještě další pochodně, anebo další pochodně, protože uhlí na nic jiného prakticky nepoužíváme v této hře, tedy v mém případě v této super hře. Jak vidíte, dostali jsme se do dírky do pasti, ale ne nadlouho, tady to odmrskáme a jsme zase volní. A teď uděláme to, co by nikdo z vás neměl dělat. Strategie komín vždycky pomůže. Jak vidíte, trošku jsem se překlik, ale to je tím, že jsem prostě prase, jako tamhle to prase v dáli. Hudba trošku stišíme, protože nám vůbec nehraje a to je jenom dobře, páč alespoň slyšíte můj velice kvalitní fan komentář, který se sice nikdy nevyrovná profesionálnímu komentování, ale vždycky to bude jiné než normálně. Tady vidíte prasátka, která si podepsala svůj ortel smrti tím, že jsou tady, ale já jim udělal milost. Podíváme se do této chlupaťoučké džungle, tady vidíme ty lampiony,
které jsem v jednom z minulých dílů zmínil. Nevím, proč tady jsou, je tady dřevo, mohlo by to chytnout, mohly by se nám opéct párečky a to nikdo z nás určitě nechce. Doufám, že se někam proskákáme, protože je to tady chlupatý habaděj, jak by řekl izraelský politik Habakuk, a my si to štrádujeme k našemu domečku, ale ještě předtím se nažereme masíčka, nebudu říkat, ze kterého zvířátka je, a raději tady udělám dírku. Dírku, díky které se dostaneme dolů, do análu, do podzemí. Někteří z vás si stěžovali, že je tady málo fapování, tak to napravíme a zabijeme fapíky. Vezmeme toto železo, které z nás udělá ještě mocnější pány, a nám se opět zlomil krumpáč a jako vždycky jsem si sebou vzal jenom jeden jediný. Jsem to ale hovado, jak by se řeklo v pohádce o psech, seš hovado. Jak vidíte, tady máme kravičku, což je docela zvláštní v podzemí, a přesto ji zabijeme stejně jako tohoto Justina Creepera, který to teď nevydržel a vybouchl. Další Justin Creeper jde proti nám, jenže to taky nevydržel a bouchl. Občas se to mužům stává, že vybouchnou, a Justinovi se to stává velice často. Ten většinou ale nevybouchne, ten se pozvrací nebo dostane průjem. Jako když se to stane doma, když je v soukromí, tak je to v pohodě. Horší je to, když se to stane na koncertě, kde je 20, 30 i 40 lidí, většinou členové jeho rodiny. Tuto dírku si zamrskáme a označíme si ji, protože to bylo zajímavé místečko a určitě bych se do něho chtěl někdy ještě podívat, ale dneska máme trošku jiné plány, moje plány jsou velice, ale velice nestandardní, a tak zabijeme tuto ovečku a potom sklidíme toto konopí. Jak vidíte, už nám to roste do výšky a to znamená, že brzy už to budeme moc prodávat, dáme to do pytlíčku. Tady ještě sebereme nějakou trávu vyšší kvality, kdyby někdo chtěl nějaký lepší materiál, není problém. Stejně tak vy diváci, kdybyste měli zájem, není problém, zavolejte mi na číslo 236-20987 a budu vás čekat. A jelikož už jsme všechnu trávu sklidili, tak opět zbytek zasadíme a budeme čekat, ať máme co prodávat. Vrátíme se do našeho honosného sídla a všechny tyto věci, které jsme na naší malinké, ale přesto epické výpravě našli. Uděláme si chleba, čím víc, tím lépe, ať pořád nežereme jen to maso, ať nemáme na bříšku špekáčky, ať jsme sportovní jako třeba Roman Šebrle, i když jsem ho dlouho neviděl nic sportovního udělat, ale to nevadí. Půjdeme se zase podívat do přírody, přeskočíme tuto jámu, mrsky, mrsky a jsme tam. Já bych chtěl objevit něco opravdu epického dneska, ale nevím, jestli to zvládnu. Pokud si pamatujete, do této dírky už jsme jednou lezli úplně na začátku a jak vidíte, creeper tady pořád je a i ten druhý creeper si na nás počkal těch několik dílů, aby dneska před našimi okami umřel. Ale to nevadí a my si to štrádujeme dál. Tady vidíme opět pěkné, ale velice pěkné naleziště uhlí, kterého máme docela málo, a tak ho nebudeme odmítat a budeme si ho namrskávat pořád dál. Trošku si to osvětlíme a opět vezmeme uhlí. 98% času v této hře jenom kopu uhlí
a zbylá procenta prostě jenom kopu. Je to takové nestandardní, jak já hraji, ale přesto si myslím, že některým se to třeba líbit může, těm, kterým se to nelíbí, samozřejmě mají na to právo. Žijeme v demokracii jako tento kostlivec, kterého jsem demokraticky zabil, a my zkusíme kopnout do zdi, jestli se tam nenachází nějaká místnost, a měli jsme zrovna štěstí, je tady vlhko, máme úplně vlhké podkolenky a tak tu dírku zamrskáme koblíkem, nebo jak já říkám, superkoblíkem. Někteří z vás mi v komentářích psali, že pořád mluvím, že mluvím jako svině, a tak budu teď 5 sekund nebo i déle úplně držet hubu, tak si to můžete v krásnosti domova a v teple svého kožicha vychutnat. Tak jo, jsem zpátky, děvčata, a jak vidíte, narazil jsem na Deža. Dežo tady je a já jsem tady taky, takže musíme zdrhat a všechno železo před ním ubránit. Ale nebude to vůbec lehké, protože tady za sebou Tak to bylo, dámy, pánové a mutanti, naprosto epické. Skok, milion pater. A ještě kostlivec, a já jsem prostě měl jenom půlku srdíčka, nebo srdíčko, to už opravdu nemohlo být napínavější, ještě kdyby se tam objevilo 87 Justinů Creeperů, tak to bych už opravdu asi hodil placáka. Ale jak vidíte, osvětlu pořád dál, takže už jsem se vyvaroval těch epických failů z minulých dílů, kdy jsme si hráli na nevidomí třeba i několik desítek minut a vy jste jenom tak hádali, co dělám. Ale teď nemusíte hádat, pěkně vidíte, že tady mrskám suroviny, železo, kámen, uhlí a už asi nic dalšího. Chtěl bych konečně narazit i na něco dalšího, něco speciálního, jako je třeba diamanty, ale pořád nemám štěstí, tak snad příště, páč jako ukončit tuto sériu bez nalezení diamantů, to bych se musel stydět a musel bych chodit kanálama. Teď nemyslím ty YouTube kanály, ale kanály na ulicích, třeba u nás v našem městě. Kanály jsou hlubší než kdekoliv jinde v České republice. Tak to prostě v Českých Budějovicích je. Ale ruce pryč od mého rodného města a pojďme kopat a pojďme ještě něco probrat, co jsem měl na srdíčku. A to téma je můj herní kanál, nebo náš herní kanál Nejfake Game. Už fungujeme 2 týdny, skoro možná přes 2 týdny. A tady máme fapíky, to ještě musím okomentovat, to bylo epické. A kromě mě tam natáčí i ostatní borci, kteří jsou více profesionální než jsem já, a to je jenom a jenom dobře. A proto bych vás chtěl poprosit, když se na tyto... A máme tady zlato, ty vole, tak to je neuvěřitelný! A já bych vás chtěl poprosit, že když budete se na ty videa dívat, nepište tam, to není Nejfake, proč to sem dáváš a takový hovadinky. Já myslím, že když si rozkliknete ten kanál, tak je tam na pravý straně popisek toho kanálu, kde je napsaný, že je to kanál, kam přispívá víc lidí, lidé, které jsem si vybral na základě určitých kritérií. Někteří z vás se určitě ptají, jaká ta kritéria byla. Kritéria... A máme tady zombíka! A ta kritéria... A máme tady zlato!
My ho nevezmeme, my jsme kreténi. A ta kritéria prostě byla taková, kdo dělá nejlepší špulicí fotky přes zrcadlem, suverénně to vyhrál Kujar, takže ten byl jako první na mém seznamu, no a pak už jsem jel jenom, kdo se mu nejvíc přiblíží, takže pokud děláte pěkné špulicí fotky přes zrcadlem, je to jedině plus a příště můžete mít v Nejfake týmu i vy. Samozřejmě to nejsou jediná kritéria, samozřejmě musíte už nějakou dobu natáčet, musíte mít kvalitní komentář, zvuk, obraz a nesmíte se chovat jako prasata, musíte být slušní k lidem, musíte umět se chovat k fanouškům a tak. Tohle hodně lidem právě chybí, oni si myslí, no tak já budu natáčet nějakou hru, natočím to frapsem, který mi nainstaluje tříletá sestra a budu hrát a budu komentovat, budu děsnej frajer, budu mít 499 tisíc odběratelů a budu prostě nejvíce sexy chlap u nás na vesnici, tak to bohužel nefunguje a nebude to fungovat. Náš čas se bohužel naplnil a já se tedy s vámi rozloučím v této stísně ne poloze, kde mám ze všech stran kosky a nevím, kam budu chodit na záchod. Přesto vám děkuju za zhlédnutí videa, pokud se vám líbilo, dejte palec nahoru, pokud ne, tak je to váš problém, já to řešit nebudu, budu to řešit s vašema maminkama a tatínkama a jedním slovem zkrátka sajonara. Nara. Pokud jste neviděli minulý díl mého epického mrskání v Minecraftovém světě, klikněte na náhledové video a podívejte se taky na můj Facebook, kde to žije jako ještě nikdy předtím.